Ahoj, ještě jednou, já jsem Tomáš, Tomáš Kout, přijel jsem dneska s Martinem Michálkem, to je z toho důvodu, abych tady zase neskyslu přes noc jako posledně. Když jsem tady byl v dubnu, jsem přijel na Martina Hloška na jeho přednášku o utility třídách, která byla perfektní, ale pak mi ujel poslední vlak domů, tak jsem tady strávil fajn noc v jednom non-stopu s kamarádem, takže dneska tady mám tady řidiče. A skoro plnosti se to jako i souvisí, protože já se s Martinem vezu už nějakou dobu, protože on před 4 rokama začal dělat ten frontend na e-shopu vašečošky.cz, furt o tom píše a mluví. A já jsem tam před 3 rokama naskočil a o ten frontend se tam po něm starám a zase se po něm vezu. Takže taková hezká souvislost, tak to je taková drobná kvalifikace, proč jsem si troufnul tady vystoupit a něco vám říct o custom properties v praxi. Ovšem, to se netýká webu vaše čošky.cz, to bych se nedovolil. Chci se tady, jestli někdo z vás už zkusil custom properties použít na produkci. Nemyslím na koupenu, to asi každý, ale na produkci někdo. Takže žádný rozdíl proti Praze, já jsem tohle přednášku měl před měsícem na pražských frontendistech, tam se nesměle přihlásil jeden člověk, ale byl tam asi 40 lidí, takže to vychází tak zhruba na stejno. Je to asi jasný, protože ten důvod, proč se do custom properties nikdo moc pouštět nechce, jsou tam dva bloky, které nám v tom bránějí. Jedním je nějaký, řekněme, mentální nastavení, který máme, nějaký možná nechápeme, proč bychom měli používat nějaký CSS proměnný, když máme svoje oblíbené proměny, ať už v SASu, LESu nebo za Stylusu. A druhý problém, ten všichni známe, to je ta brzda z Redmondu, IEčko, který nám tady prostě pořád překáží a který ty custom properties prostě neumí a nikdy umět nebude. Nicméně já se pokusím dotknout toho, těch dvou problémů, jak se s nimi vypořádat. Já jsem si teda podovolil custom properties použít na produkci, respektive ještě není nasazený. Mně po tom měsíci se to nezměnilo, bohužel, ale chyba je u zadavatele, ne u mě. Já jsem dostal zadání, teďka tady s tím prezenterem, takhle se to dělá, jo? Jo. Zadání pro webík, malý webík jedný nejmenovaný žižkovský restaurace, udělat takovou věc, mapa dodavat. Normální hospodský web, mají tam polední menu, mají tam stálý menu a tak dále, rezervační formulář, ale oni mají koncept, že všechny suroviny, včetně nápojů a pití, teda nápojů a jídla, oni odebírají od tuzemských dodavatelů, ale oni se na tom jako zakládají. A vymysleli tam, že by byl marketingový tah, na tom webu to zpropagovat tím, že budou mít mapičku, na který budou rozkošné ikonky naznačovat, co odkud berou. A samozřejmě ty dodavatelé se v průběhu času mění, takže bych samozřejmě chtěli mít možnost si to editovat ve svém CMSku. No, já jsem se tím zamýšlel, jak to udělat, najít nějaké řešení, určitě byste našli jiný, těch řešení určitě by bylo víc. Já jsem si vymyslel tohleto řešení, udělal prostě normálně prostě absolutně pozicovaný ikony na tou mapičkou Česka a jediný problém tam byl teda převod zeměpisných souřadnic na ty procenta, protože by to mělo být responzivní, takže ne pixely, ale procenta, aby mi to tam jako sedělo, plus minus. V Praze se mě někdo ptal, jak jsem řešil zakřivení zeměkoule při tom výpočtu, tak jsem řekl, že jsem to absolutně ignoroval. Za A by to bylo nad rámec rozpočtu toho webíku, už tohle jako je takový, že jsem to vzal právě proto, abych si mohl něco vyzkoušet, ne abych na tom trhnul. Za druhý, Česko není tak velký, si doufnu říct, aby se to nějak hrozně projevilo. A za třetí, ta mapa v reálu bude široká, mám pocit nejvíc asi 900 pixelů, takže skutečně tady ty problémy bych neřešil. Takže skutečně jsem jenom prostě jsem si vyznačil ty mapy na mapách, na seznamu, to tam je vždycky to, tam je možnost si to stáhnout jakoby stupně a pak už jenom desetinný číslo, tak to jsem mi napsal, odkud to mají kopírovat a tady to číslo jsem převed na procenta, před na procenta v tom CSS-ku. Tohle je moje matematická úvaha, já nejsem moc matematicky nadaný, obzvlášť jde o geometrii a nejde bože 3D, což naštěstí tohle nebylo. Takže takhle jsem z toho nějak dobral, našel jsem si někde na Wikipedii nebo kde ty nejsevernější, nejjižnější a tak dále body, protože jsem si vykolíkoval ten obdélník kolem České republiky pomocí zeměpisných souřadnic, no a pak už jsem to nějak takhle přepočítal na ty procenta. Když jsem do téhle vzorečku jakoby dosadil nějaký hodnoty těch dodavatelů, který jsem si zatím vymyslel, ale mi do dneška už asi dva měsíce nebyl schopný ten seznam poslat. Jo. Takže ta mapa bohužel naživo ještě neuvidíte. Takže jsem jakoby si něco vymyslel a tak mi to krásně fungovalo, ty vypočtené hodnoty, které jsem zadal do CSS, tak se mi ty ikonky zarovnaly tam, kam měly. A já jsem si právě vymyslel, že protože jsem frontendista a nehodlám se paprat s nějakýma PHPkama nebo jinýma věcma a vrtat se v tom CMSku, tak jsem tenhle výpočet nechtěl dělat na vstupu, ale rozhodl jsem se ho dělat na výstupu a použít právě ty custom properties a funkci calc CSS, kterou určitě všichni znáte.
Jo? Takže ten vzoreček, který jsem se tam vytvořil, tak jsem ho použil tady pro top a left. A tady je, tady je ten výpočet. No, je to primitivní matematika, ale strávil jsem si nějakou hodinku, než mi to vyšlo. S tím, že já si do CMSka nechám od uživatele zadat ty proměny a vypisuju je do inline stylu na ten konkrétní element, na totas, ano? Liší od funkce ATTR, která mi to vrací ten atribut. Možná to se to pamatuju blbě, ale... No, funkce ATTR ti vypíše do pseudoelementu obsah toho atributu. A to funguje na content, jo? To mám si funguje na contentu, ne? Podle mě jo. Já jsem potřeboval vlastně dostat tuhle tu proměnu, která je teda definovaná z nížku, dostat ji do toho CSSka. To znamená, že tady je nějaká latitudě, šířka, dílka, asi ne. Je to tak, longitud. Jo, tohle se, takže takhle, ale s atributem, to nevím, jak bych to udělal. To bych jako, já bych mohl vypsat asi ten stál, nevím, jestli by to šlo, asi možná jo, jako, ale vypsal tam textově, ale já jsem potřeboval změnit to CSSko. Jo. Takže prostě tady mám pak celkem jednoduchý kód pro všechny ty jednotlivé puntíky na té mapě, s tím, že tam teda se ještě nějaká zobrazuje ta ikonka, ale to má normálně inlineové, to SVGčko v tom, napozicovaná absolutně, a tady je ten výpočet, který teda variuje jenom tady v těch dvou místech, který tam jsou. Tady jsem narazil takovou jednu věc, možná to víte, já jsem to nevěděl, tak jsem se s tím vztekal, že mi to vycházelo, když jsem tu vypočtenou hodnotu v kalkulačce vložil do CSS natvrdo, tak mi to se umístilo správně na mapu, já jsem ale pak zapomněl pronásobovat ty výpočtené hodnoty vždycky tímto jednotkou. Vlastně v tom výpočtu, v tom kalku mi vycházelo bezrozměrné číslo, který se tam jako nějak, tady mi vycházela pak nula, protože to prostě jakoby neexistovalo, tohle číslo, to neříkalo nic, a tady to možná fungovalo. V jednom případě prostě se mi to furt rovnalo někam do Rakouska, prostě nešlo to, i ta tvornice prostě nefungovala. Tak jenom podotýkám, kdybyste se nikdy trápili, nezapomínejte pronásobovat jednotku, kdybych to chtěl mít v pixelech, tak to pro nás je jedním pixelem, jedním mm a tak dále. Tak u toho jsem jako za sebe na to narazil takovou věc. No, a to je všecko. Víc jsem si toho nedovolil zatím, jo. Takže shrnu, Custom Developer Tits asi znáte, něco jste o tom četli, předpokládám, takže to jenom tak jako prolítnu. Nebo jo, nebo ne, máme to jít do hloubky. Já to řeknu, a jestli to mám říkat jako rychle nebo pomalu. Je nás tady málo, tak to může trošku poladit. Ne, dobře. Podstatní je, co jsem si uvědomil, když jsem se tím takhle začal být zabývat, že teda skutečně jsou to custom properties, tedy vlastnosti na míru, nejsou to CSS proměnný variables, jak nám je jako na začátku prodávali. To je trošku marketing ze strany konzorcia, nebo možná i vývojářů z těch projížečů, což právě podle mě způsobilo ten jeden z těch dvou bloků, o kterých chci potom mluvit. Totiž ten blok, jsme se jako vlastně my frontendisti říkali, jako proč bych měl teďka jako používat nějaký CSS proměnný, když už tady mám krásný sasovský nebo lesovský nebo nějaký jiný a ty mi fungují a umím s tím a tak dále. Ten problém je v tom, ten rozdíl je v tom, že tyhle fungují samozřejmě úplně jinak. Tím, že to jsou vlastnosti a nikoliv prostý proměnný, který prostě naplní nějakou hodnotu a pak si tam někde vypisuju, tak z toho vyplývají tyhle ty věci, které jsem tady vypsal, to znamená, že oni se vypočítávají vlastně až přímo v prohlížeči v okamžiku, kdy se vykresluje stránka. Čili ta obrovská výhoda tam je, že oproti proměnným těch proprocesorů, já už znám, nebo ten, už známe dom, takže můžeme reagovat na dom, takže oni se dědí a funguje u nich kaskáda, vnímají kaskádu, takže se dají jako různě přepídět a kombinovat, zanozovat a tak dále. A na to všechno oni reagují, to prostě ta preprocesorová proměna nedá. Ani kdyby chtěla. Zároveň to úplně jako taková technická věc, deklarují se vždycky uvnitř složených závorek, to znamená pro nějaký selektor. Nemůžeme je deklarovat tak, jak jsme zvyklí v preprocesoru, prostě někam napsat název proměnné dvojtečka a její hodnotu, musí být vždycky pro nějaký konkrétní selektor. Určitě jste v těch článcích o custom properties se narazili na tu deklaraci pro pseudotřídu dvojtečka root, což je vlastně HTML, element, ale používá jsem tento zápis, protože má jako nižší specifitu, než bychom napsali HTML jako deklaraci pro ten element HTML. Ale může se deklarovat i pro Pčko, jako pro paragraf, nebo pro nějakou třídu, pro IDčko, ale doufám, že nikdo nedělá z vás, že by používal IDčka v kaskádových stylech. Ne, to jsem rád, já taky ne. A potom teda, když je chci vypsat, tak se vypisují pomocí funkce var, takže jako zase na první pohled jsme byli zvyklí, tady mám proměnu deklarovanou a pak ji jenom opíšu a funguje, tady se to musí dělat takhle jako divně,
tak to volám jí přes funkci var, která má dva parametry, jedný je teda název té proměnné, ty dva spojovníky a název, a potom můžu napsat ještě za čárku výchozí hodnotu, jako buď fallback, nebo nějak se s tím dá i elegantně jít zpracovat. V kódu to pak vypadá takhle. Záměrně jsem dál nevolil ten příklad s tím void.root, protože zase je podle mě už trošku zavádějící, jakože bychom všechno měli psát tam. Tam se můžeme házet nějaký ty proměny, které chceme, aby byly dostupné všude v té kaskádě. Jakmile samozřejmě si definuju tady ty no, proměny, ty custom properties, když si definuju tady pro třídu alert, tak samozřejmě budou dostupný jenom uvnitř třídy alert, nebo konkrétně na tom prvku, co tu třídu nese. Proto kdybych chtěl mít nějakou třeba výchozí primary color dostupnou všude, tak to bych si definoval v tom prvku root. No, tady to asi teda vysvětlovat nemusím, tohle je celkem sebevysvětlující. Tenhle ten text teda bude, jak teďka musím odpovědět, abych neřekl nějakou blbost, že jo. Tenhle bude šedivej, ale netučnej, a tenhle bude nějaký oranžovej, nebo co jsem tam vymýšlel, a bude tučně. Protože má tu třídu alert, takže platí tyhle ty hodnoty. Fungovalo by to úplně stejně, kdyby tady byl nějaký div s třídou alert, tak by oba dva ty odstavci byly ovlivněný tady tím kódem. Jo, trošku si tohle si zvyknu, že tam je trošičku jinak. Když jsem pracoval na té mapičce, tak ve stejnou chvíli mi přišla konečně do schránky, na poštu, nebyl hád, známe Českou poštu, tahle knížka od Smashing magazínu číslo 6, to je taková hezká věc, kterou se rád mazlím, ale zatím jsem přečetl jednu kapitolu. Můžete se pak podívat, je to typograficky moc hezká věc. A je tam jedna kapitola věnovaná právě vlastnostem na míru, tedy custom properties. A už jsou hodně pěkný praktický ukázky a strategie, jak je používat. Samozřejmě furt jsou tam ty dvě brzdy, ta jedna teda jednoduchá, je mentální, to znamená začít o tom přemýšlet trošku jinak, než by se nám chtělo. A druhá věc, jak se vypořádat s tím příšerným IEčkem. Obě je tam popsaný, je tam toho popsaný víc, a já tady jsem připravil takový drobný výcud z té knížky, z té kapitoly, napsali nějaký Mike Rittmüller, což teda navzdory jménu je Australan. A on tam popisuje to, že třeba první věc, to, že máme custom properties, neznamená, že zapomeneme na preprocesorový proměnný. On tam krásně ukazuje, že dobrý je kombinář, že úplně v pořádku je dál používat. Ale on rozlišuje takzvaný jakoby globální proměnný, nebo řekněme statický, říká buď globální nebo statický proměnný, jako už jsem třeba zmínil tu primary color, která prostě na tom webu bude a je všude stejná a není potřeba s ní pracovat dynamicky, tak je úplně v pohodě si ji hodit do té preprocesorové proměnné a normálně si pak jenom vypisovat kde potřebuju. Ale pak se říká, jakmile se nějaká hodnota někde mění, na závislosti na zanoření té komponenty nebo závislosti třeba na nějakém breakpointu, tak tam už říká, zamyslete se nad tím, jestli třeba by se tady nehodilo použít tu custom property. Takže takhle by to mohlo nějak vypadat s tím, že tady já jsem z úsporných důvodů, se to nevyšlo na ten slide, tady by samozřejmě musely být deklarovaný tyhle ty proměnný sasovský. A jenom pozor věc pro uživatele sasu, což už je asi dneska většina, musí se interpolovat, protože tento zápis, dolar něco, dolar řetězec, je platná hodnota té custom property. Takže aby se vám tam nevypsalo prostě, já nevím, dolar text color, což by bylo hodnotou tady té custom property, tak je potřeba to interpolovat. Tady tím, prostě zapisovat tady tím způsobem. V lesu se to dělat nemusí, protože samozřejmě zavináč něco není platný CSS kód, takže tam by se to dělat nemuselo. Ale les používám dneska už v podstatě jenom já a Martin. Ty už ne, no, ale já tam v těch čoškách tam to ještě je. Ale tak to 3 roky zpátky a on to musí teda projít. No, ale někde ještě jo. Někde se ještě objevuje, to je pravda. No, takže tohle je ten zápis. Další věc, která se tady nabízí, tam jsem čerpal zase z jednoho článku. Zdroje budou k dispozici v té prezentaci. Od Sary Suiden, nevím, jaký mám vyslovit, to je jméno, která se často hodně věnuje SVGčkám, tak ona říká, tam popisuje, že je možná na čase začít používat ve větší míře, opustit hexadecimální zápis barev, pokud možná už to děláte, a zamyslet se tedy nad těma HSL barvama nebo aspoň RGB funkcí, protože si vlastně můžete najednou tyhle ty hodnoty pracovat dynamicky pomocí těch custom properties. Zase jenom pozor, nepřechytračit a nepřekombinovat to, ale dá se to. Jo, dává to docela smysl a v tom článku o tom moc hezky píše, co se s tím dá dělat.
Takže první mentální problém, blok, proč nepoužívat custom properties, je třeba změnit uvažování. Takhle ne, jo, tohle je zapomněnka, tohle zapomeňte. Jo, takhle to děláme v preprocesorech, protože nemáme jinou možnost, neznáme dom. To znamená, že já si nadeklaruju varianty toho nějakého, nějaký tady hodnoty, že nějaký asi řekněme písmo nebo nějaký jiný rozměry. A potom je na základě breakpointu tady uplatňuju, pokud si zavolám nějakou jinou proměnou. Takže takhle jsme to dělali v preprocesorech a byla by chyba takhle pracovat s custom properties, protože bychom nevytěžili jejich potenciál a vlastně vůbec nedávalo smysl je používat, protože tohle všechno můžu udělat úplně stejně v lese nebo v sase. Tak, čili funguje to tak, že bychom to měli udělat takhle. Nadeklaruju si ty různý proměny, ty globální, řekněme, nějaký rozměry. A potom definuju pro třídu button nějaký rozměr. Zatím ještě neříkám nic jiného, než tady nějaký rozměr button size je v tuhle chvíli 1m. A potom v breakpointech za, pro tyhle ty dvě třídy mám ještě teda button size 1,5m a 2m. Ještě furt to nic neznamená. A pak mám jedno krásné, jednoduché, čisté pravidlo. Tady mám nějakou logiku a tady mám teda ten design, že aha, font size se mi bude měnit. Ale prosím, nadeklaruju na jednom řádku, že font size je var button size a propíše se mi tam ta správná hodnota v základě závislosti na to, v jakém jsem breakpointu a jestli na tom prvku třeba není ještě znova další třeba modifikační třída. Jo? Nemusela by tam být ani ta třída, mohl bych si udělat to samý udělat pro, jenom pro ty, na základě breakpointu. Jestli mi rozumíte, jo? Že bych tady nemusel ještě kombinovat nějaký další třídy a tak. Že on tam říká, oddělme si logiku o designu a on tam má jako košetější příklady a když jsem se pak díval na nějaké svoje kódy, tak jsem se, už jsem to jakoby viděl, jak by se s tím dalo hezky pracovat a jako hezky to vyčistit, že bych vlastně ty šílený zanořování těch, já nevím, když jsem tady v tom prvku, tak tady zrovna to je trošku jinak ten tlačítko a když tady mám ještě ikonu, tak je to jinak, tady ten modifikátor a když je to ještě jiný breakpoint, tak to zanořování by se jakoby vylouklo někam bokem a tohle by vlastně bylo jen krásný, jednoduchý, nezanořovaný, jednorozměrný ruleset pro nějaký ten konkrétní prvek. Přijde mi to elegantní, nejsem úplně vizionář, takže nedokážu říct, jestli to je ta cesta, kudy teďka se budeme ubírat nebo ne. To umí spíš Martin a možná ani on ne, těžko říct, nikdo není Sibyla, ale mně se to strašně líbí a určitě to budu chtít co nejdřív vyzkoušet. Ale, jak jsem říkal, je tady brzda z Redmondu. Ale dá se to teda obejít, pokud teda musíte nutně použít custom properties, ale zároveň nutně potřebujete podporovat IEčko, tak ta technika, kterou on tam naznačuje v té knize, je teda využít ten fígl, co se dělá v Critical CSS. To znamená, vy si vykompilujete, zkompilujete dvě CSS, jedno teda plnohodnotný s použitím custom properties, tak jak prostě to má být pěkný, a druhý pro tyhle ty křápy, kde se custom properties nepoužívají. To druhý by mělo jít zkompilovat pomocí tady toho pluginu pro PostCSS. No a potom v hlavičce webu vlastně uděláte ty klíčové styly a potom na základě tady ty jednoduché podmínky, jestli teda ty custom properties jsou podporovaný tím daným prožitím nebo ne, načtu buď plnohodnotný stylopis, anebo ten šuntácký. Má tom drobný problém, já jsem to zkoušel, protože jak jsem byl tak natržený z toho strašně z té knížky a z té přednášky před tím měsícem, že jsem to už málem použil na těch čočkách, což je takový fakt komplexní jakoby web a hlavně prodejní, není to žádný web restaurace, takže se tam něco podělá, tak to stojí peníze. Ale přesto jsem byl už hodně daleko, že bych to zkusil použít a musím říct, že když jsme tam měli už jako složitější konstrukce, tak ten plugin mi tam jako nefungoval. Myslím si, že na jednoduchým CSS by to asi zafungovalo tak, jak má, ale tam prostě, jak je to víc zanořený, tak on to prostě nedal. On se s tím nevypořádal správně a nefungovalo to, bohužel. Mám jenom vymyšlení, že bych chtěl vyzkoušet, jestli by nepomohlo to CSS pro IEčko připravit tím způsobem, jako se dělali ty jednoduchý základní fallbacky, když si prostě napíšu pravidlo pro IEčko a potom přebíjecí pravidlo to samý. Ale s použitím custom properties, který ten IEčko bude ignorovat. Ale zároveň si myslím, že to je zase taky trošku cesta do pekel, protože tam se do toho člověk zamotá a podle mě to bude buď hodně komplikovaný, jako nějakou údržbu, anebo to bude vést nějaký autocenzuře, že se vlastně budu zamýšlet, jak to napsat, tak aby to bylo jednoduchý převést do toho fallbacku. Takže nevím, na tom webíku, a tím teda končím, já dostám se zpátky na začátek, jsem to vyřešil tak, že vzhledem k rozpočtu v IEčku prostě žádnou takovou mapičku neuvidějí, uvidí ten normální obrázek Česka a pod tím bude vypsaný seznam dodavatelů a mají smůlu, protože na to nemají ani peníze a na to nemám ani elán, jako tohleto fakt zkoušit. A určitě takhle je potřeba u těch věcech uvažovat taky trošku ekonomicky, nejenom nadšeně. Tady jsou zdroje.
Žebra se zeleninou, prosím. Tady jsou žebra se zeleninou a tady nějaký hamburger. Hamburger? Dobře, děkuji. Máš. A žebínka. Potřebujeme dobrou chuť. Já se napiju teda zároveň. No, když přijde dip, tak já to ukončím. Tohle jsou zdroje. To je ten článek, který jsem mluvil. Tady jsou nějaké ukázky skoro, které jsem použila na Coldplay, můžete si to vzít, rozebrat a použít. Tohle je moje poděkování ve stylu Custom Properties. A jenom taková poznámka na úplně na závěr, doporučuji taky vaší pozornosti, pokud ho neznáte, nástroj HackMD.io, to znamená hackněte Markdown.io, ve kterém jsem vytvořil tuhle tu přednášku. V Markdownu přímo na webu jsem si to napsal, hned vedle se mi to krásně živě kompilovalo nějaký HTML a pak pomocí skriptury Regal.js vznikne taková celkem elegantní, jednoduchá prezentace bez nějaký námahy. I na Linuxu, jo, i na Linuxu, pedo. Nepotřebuji kino, fakt ne. Já vám děkuju. A tohle pošlu, tohle tweetnu s odkazem na protendisty, abyste se mohli podívat, protože to je online už teď.